Ahoj! Co děláte pro své zdraví? Kde berete energii? Jak získáváte sebevědomí? Mnoho lidí využívá například potravinových doplňků. Pravidelně cvičí. Popřípadě mají svého osobního trenéra. Zdravě se stravují. Nebo navštěvují kurzy osobního rozvoje. Těch cest je opravdu mnoho. Jmenuji se Honza Řehák a věnuji se lektorství. Mentoruji, řečním. A teď vám chci ukázat jednu vysoce efektivní, ale náročnou, na pohodlí náročnou metodu. Pomůže vám vypořádat se s jarní únavou, získat pevné zdraví a ještě vám nabije sebevědomí. Tou cestou je chlap. Tvrdý, ale spravedlivý učitel. Naučí vás efektivně dýchat a soustředit se. Pod studenou vodou totiž není prostor cokoliv předstírat. Buď to ji dáte, nebo ji nedáte. Za své úsilí získáte větší rozhodnost ve vašem životě. Radost, elán. Budete plni zdraví. Krásnější se stanete. Díky tomu, že se vám lépe, daleko lépe prokrojí pokožka. Nebo dokonce zhubnete. K chladu se nejsnáze dostaneme díky studené sprše v naší koupelně. Pojďme tedy do koupelny. Vítám vás v koupelně. Se studenou sprchou jsem začal v únoru 2015. Od té doby každý den se pravidelně této sprše věnuji. Než jsem se do toho pustil, tak jsem byl 3krát ročně nemocný. Poléhával jsem. A zimu jsem opravdu nenáviděl, proč jsem byl zimu mřivý. Po aplikaci studené sprchy jsem za celý rok nebyl nemocný. Neležel jsem v posteli a ani jsem se neklepal zimou. Zima je pro mě v pohodě. Jak zvládnout studenou sprchu? Základ je hluboké dýchání, dostatek kyslíku v krvi a soustředění. Hluboké dýchání vypadá takto. Zhluboka se nadechneme, krátce vydechneme a opět se zhluboka nadechneme. Nadechujeme větší množství kyslíku, než vydechujeme. Díky tomu máme přebytek okysličené krve a ta nás chrání proti chladu. Záleží tedy na tom, aby jsme se dokázali soustředit pod tou studenou vodou na hluboké a poctivé dýchání. Pokud si chceme usnadnit samotný přístup do vody, tak doporučuji 4krát se nadechnout, 4krát vydechnout. Až potom vstoupit. Děsí vás teď ta představa, jak stojíte pod tou studenou vodou? Mám vynikající zprávu. Mě taky děsilo. A hodně. Než jsem objevil takzvanou střídavou sprchu. Střídavá sprcha. Co to je? Ta začíná trochu jinak než studená. Obráceně. Teplou vodou. Což nás těší. Každý z nás ji má rád. My se díky tomu můžeme hezky umýt. Ale místo toho, aby jsme odešli z koupelny, tak ne. My po zavřeném kohoutku dáme vodu na studenou a 15 sekund se sprchujeme studenou vodou. Dáváme pozor na dýchání. Po 15 vteřinách se 15 sekund sprchujeme pro tentokrát horkou vodou. Možná to znáte ze sprchy. Uvidíte, jak teplotní výjem každé té dávky se úplně mění. Po té teplé sprše opět studenou. Zase teplou na konci a končíme
studenou. Ta vám zavře pory a udrží teplo v těle. A navíc vás osvěží. Takže 3krát teplá, 3krát studená. Na co dát pozor? Pokud je zima, tak si nesprchujte vlasy. Neudělá vám to dobře. Pak se věnujte chodidlům, abyste si pěkně prokrvili. A poslední věc, snižujte teplotu postupně. Cílem je vyhnout se lékaři, ne se dostat k lékaři. Takže opatrně. Půjdeme na to. Pustíme se do toho. Vezmeme sprchu, začínáme teplou. Tedy studenou. Opět teplou, nezapomínáme dýchat. Uvidíte, jak se změní ten teplotní během. Tak, opět studenou. Tak, uvidíte, jak se úplně mění ten teplotní během po každé té fázi. Naposled teplou. Tak, a teď jako poslední studená, aby jsme se osvěžili a uzavřeli pory. Udrželi teplo v těle. Hlavní je začít a budovat návyk dlouhodobého sprchování. Pokud možno každý den, protože první výsledky se většinou objeví cca po měsíci. U někoho možná dříve. Důležité je ale vydržet. Vyplatí se to. Pokud se vám tohle video líbí, dejte like, sdílejte ho se svými přáteli. Podělte se o možnost, jak si zlepšit své zdraví. A rád vás taky vybídnu k tomu, abyste do komentářů napsali svoji zkušenost s první sprchou. Teď už se nezbývá než zeptat, co s touto inspirací studené sprchy uděláte v příštích 7 dnech. Začněte. Ahoj.